Zdravím vás lidi, jmenuji se Buk a vítejte u dalšího pokračování Warcraft 3. Omlouvám se, že jsem tak dlouho nenatáčel Warcrafta, protože neměl jsem moc času. Takže teď doufám, že několik dílů udělám, aby to nestálo. Doufám, že nebudu i lagy, jsem povypínal nějaký proces a tak dále. Takže skončili jsme u 5. kapitoly. A co budeme dělat? Včasně ráno na druhý den se Arta s Janeu dostali k Herteglenu. Zajímavý. Takže počkáme, až se to načte. Takže zase animačka. Hertlen, konečně. Těším se, až si odpočinu. Vypadají, jako by se připravovali do bitvy. Princi Arthasi, v noci se vynořila ohromná armáda nemrtvých bojovníků a začala napadat vesnice, které stojí v cestě. Právě teď míří tudy. Zatraceně. Jaino, zůstanu tu a budu chránit vesnici. Běž, co ti síly stačí a řekni lordu Atherovi, co se tu děje. Ale... Jaino, musíš jít. Jde o každou vteřinu. Počkat, co je v těch bednách? Dodávka obilí z Underhallu. Nic, kvůli čemu byste se musel znepokojovat, milorde. Už jsme je rozdali vesničanům. Ale ne. Ta nákaza neměla můj lid zabít. Měla ho změnit na nemrtvé. Braňte se všichni! Ajaj. To bude problém. Má víra ve světlo je nemrtvý. Takže nám tady rozdali obilí, který mějí náš lid nemrtvý. Není třeba se klaň. Hlavní úkol, přežij po dobu 30 minut, tak tohle bude asi hodně dlouhý díl. No, nevadí. Inventář je zaplněn. A Lechtvar Marně má plný inventář, nevadí, takže... Co tu máme? Máme tady 1, 2, 3 přístupové cesty. 15 000 zlata v dole. A nová jednotka, čarodějka. Takže začal bych asi tím. Vycvičím nějaký sedláky. Trochu si zvýším produkci, ale nevím tady, kde ubrat dřevo. Jo, tady něco je. Tyhle mi tady těží. Co to bude stačit? Lepším si tadyhle, aby mi těžili víc dřeva, zbrnit. A nejspíš to dělám tak, že tady pořádně zabetonuju, že postavím hodně věží, aby se ke mně tak nedobili. Co to je? A jakož už jsem hrál Warcrafta několikrát, kampaň celou, a už to docela dlouho, tak si vzpomínám, že poslední vteřiny boje byly fakt hodně. Princi Arthasi, dorazila armáda nemrtvých. Držte své pozice. Ajaj. Jsme vyvolení světla, nesmíme ustoupit. Jsme vyvolení světla, cože? Zajímavé. Takže co postojíme? Tak já teda jdu. Se bránit tady. Hurá, do práce. Ano, pane. Začal tady postojíme nějaký věže. Tak já teda jdu. Začí jedna strana. Zase práce? A ještě udělám nějaký sedláky. Jsi poslední spásou. Výzkum dokončen. Tak nám tady zabili skoro celou věž, to není dobrý. Vemu tady sedláka. A to jsem nechtěl. Ano, pane, hurá, do práce. Opravím to. Doufám, že mě bude slyšet přes tu hru. Doufám, že nemám moc nahlas zvuky. Aby nebylo víc slyšet hru. A všeletí mám to hotový. Hurá, do práce! Než mě, to bych fakt nerad. Ale co se rád dělat? Příště bych to ještě tak zlepšil. Co to je? Dobrá. Dnes. Chudá, tady s dřevem na rameni. Hurá, do práce! A není proč další. Jsem hotov. Pozáříme ho světlem. Chudáka. A zdokonalíme ho.
hnedka věže. Jsi poslední spásou. Hurá, do práce! Tomu se to pomohlo, se opravuje chudákovi. Ten to má těžký. Takže, už máme skoro 4 minuty za sebou. To je zajímavé. Jsem hotov. Ale neškodil by udělat taky nějakou armádu. Je potřeba víc zlata. Ano, pane. Ano, pane. Je potřeba víc zlata. Zlato. Tak já teda jdu. Je snad někdo zraněn. Je snad tady vleč. Hurá, do práce. Děkujeme, tak se tady se zařaď. Co to je? Ano, pane. Ty pojď těžit tady. To je blbý, že mám jenom jeden důl. Hurá, do práce. Tak jak je to dobrý. Tři přístupové cesty. Tady máme ovce. Cože? Jsem hotov, tak já teda jdu. Ano, pane. Ano, ty jste jde nelelku, já stavím. Dobrá. A půjdeme stavit semhle. Cože? Ne, když to díme semhle. Tak jo. Pár věží, aby tady byla prostě základní obrana. Ano, pane. Protože potom, až to bude řídit, tak to už bude docela brutální, no. Ještě už nemůžu vylepšit, aby nosili víc dřeva. Jsem hotov. Ale musím hlavně dělat nějaké jednotky, protože oni potom budou jezdit s katapultama. Co byste potřeboval? A tak dlouhý dostřel nemají ty věže. Jsem hotov. A ještě vylepším tady zdi, aby mě trochu vydolnější jednotky. A další útok. Má víra ve světlo je neochvějí. Samého otce krále. Jsem hotov. Nemůžu nastavit režim. Škoda. Kdyby jsem se naznačil, aby viděl, že... Za čest a slávu! Jsem hotov! Bych ji viděl červeně, že fialová není moc vidět. Jsi poslední spásou. No. Ještě tady máme dost potravin. Jsem hotov, co to je? Takže... Vylepšíme věže. Cože? A ty budeš stavit... Tak jo. Jsem hotov. Vylepšíme tohle. Ale pomalu těží strašně. Aspoň jednu ještě. Co to je? Výzkum dokončen. Je potřeba víc zlata. Nevím, jestli tohle nerozdělí dvou partů. Ne, jsem to nestav. Zdokonalení to rozdělí dvou partů. Hrozí to něco. Přišla spravedlnost. Protože to bude dlouhý. Jsem hotov. A sakra, on mi zabil tady chudáka sedláka. Samozřejmě. Jak k tomu přijde. Takže uskočili do řeči, tady chudák. Takže že to asi rozdělím do dvou partů, protože půlhodinové video je docela dlouhá doba. Jako neříkám, že bych nemohl, už mám povolení od YouTube, pane. Abych mohl nahrávat, ale dobrá, můj internet je slabý, takže bych to... A bylo to docela dost dlouho, těch půl hodinu videa. Takže to asi rozdělím na dva párty. Takže snad vám to nebude vadit. Co to je? Tak, chci běžte dokončit věžičku za svýho padlýho kamaráda. Mám nevím, že tady bude ještě nějaký vedlejší úkol v této mapě. Jsem hotov. Máme malou vojáku. To není dobrý. A ještě máme jenom jednoho hrdinu, protože Jay našla pro pomoc. Jsem hotov. A zase hotovo. Práce? Tak jo. Chybí nám zlato. Chtěl by to ještě jeden důl. Nabito jsem hotov. Takže už nám ano, nabil pane. A odjistil zbraň, střelec. Tak jo. Ano, pane. Ty lášky jsou stejně nejlepší v češtině. Tak já teda jdu. Zkoušel anglickou verzi. A tam se mi to moc nelíbí. Zdokonalení kompletní. Ten český dubbing. Jsem hotov. Je fakt dobré a líbí se mi. Že ty lášky některý jsou fakt krutý. Co říkaj. A další útok. Má víra ve světlo je neochvějná. A už tady máme. Takže nekromancera. Světlo mi dává. A on vyvolává. Další nemrtví, vidíte tady dva kostlivce, vidíte, musím nějak odolný extra, ale stejně.
nějaký poškození dáj, takže... Má víra ve světlo je neochvějná. Je to další jejich plus. Jistě. Já se tady podívám, odkud choděj. Zkusím tu jít nahoru. Za čest a slávu. A tady vidím kus nemrtvých kůry. Za čest a slávu. Princi Artasi, zahlédli jsme jejich karavanu nemrtvých, jak veze velký náklad nakaženého obilí. Tu karavanu musíme zastavit, než dorazí do dalších vesnic. Máme ji zastavit. Samozřejmě. A tady máme základnu nemrtvých. Za mého otce krále. Takže my zničíme věž. Jistě. A je. Takže město je obléváno. Tady rychle docela dost. Skvělý. Tak to se radši stáhneme. To jsme podcenili. Jistě. Skvělý plán. Zdokonalení kompletní. Dokonalení komplet. To je hodně velká základna. Jistě. To asi nezničíme jen tak. Já se stanu do základny. Město naše vojska jsou napadena. Chudák věž. Tam nedostřelí. Takže vylepšíme. Jsem váš. Proč jsme tak zpomalený? Co je potřeba? Dobrá. Zdokonalení komplet. Přišel bohu armáda. Zdokonalení komplet. Poslední hrdina, to není dobrý. Katapulty. Jistě. Za Lordero. Za čest a sám. To nebyl moc dobrý tak. Pocítíš můj hněv. Jistě. Přišla spravedlnost. Takže zničíme katapult. Naše město je obléháno. Za čest a sám. Ten nám nejvíc uškodí. Přišla tak. Spravedlnost. Skvělý. Mám další úroveň, takže si dáme vzkříšení. Protože to vlastně vzkříší jednotky vlastní, které byly Cože? Zabity v boji. Dobrá. Teď nám to trochu poníšuje, takže zdokonalení komplet. Musíme znovu postavit. Je potřeba víc zlata. No, s ním máme zlata. A ta karavana běží tadyhle, co mám zastavit. Karavana se bylí. My se dostaneme do poslední vesnice, což je tady, a tady i důl. Takže, že bychom se sem přišli a zastavili. Co to je? No, zkusíme to, tak já teda ale dřív tady chtěl nějakou obranu. Ano, pane. Ano, pane. Potěžit sem do dřeva. Aby to a o co to je? Bylo i málo dřeva, protože tady toho teda moc není. Naše město je obléháno. Tady budu muset opravit tu věž. To je právě nevýhoda, že my máme jeden důl. Jsem hotov. Ty připraven. Jenom kusy utočej. Ale je to dobrý, už nám to je jenom 18 minut, takže já starčím uložím. Save 2. Jenom pro ještě tu, kdyby se náhodou něco pokazilo. Zdokonalení komplet. Tak bych to nemusel celý jevo znova. Ale že tam už tady nemám nějaký sedláky volný, ale nejspíš ne. Ale na chvíli už taky nemůžu nic vylepšit. Jsem hotov. Připraven. No nevadí. Není proč se klanět. Samozřejmě. Zdravíme se spíš jednotky a mohli bychom udělat kněze. A koukám... My tady nemáme, tam tu blbost, jak si tam dělají knězové. Nevím, jak se jmenuje. Zase práce. Podíváme. Tajemná svatyně. Tak já teda jdu. Tak stav. Ano, ještě pane. Do dolu. Postavíme si nějaký kněze, aby nás mohli léčit. A blíží se další vlna. Hrozí tu něco. Takže za čest a slávu. Rychle, rychle sem, samozřejmě. Nemám tady hotový věžičky. A katapult, to není dobrý. Princi Artasi, karavana zamořila další vesnici. Co máme dělat? Skvělý. Samozřejmě. Takže už máme druhou vesnici zamořenou. Za čest a slávu. Jsem hotov. Chudák sedlák. Má víra ve světě. Ne, prostě jsem to sakra. A další sedlák. Je potřeba víc zlata. Není proč se klanět. Pocítíš můj hněv. Ano tak, pojď to tady zabít. Samozřejmě. Uškodiváka. Jistě. Je. Za čest a slávu.
No, zase mrtvý tady chudáci, to musíme nějak posílit. Takže musíme tudy hledat do poslední vesnice a jít jim jakoby naproti. Ale nebudeme mít žádnou armádu, to není dobrý. Cože? Protože oni tam mají taky nějakou obranu. Světlo mi dává si. A jen tak bychom to jen tak nesundali. Jsem ho to. Počkat tady a pochod. Tady něco zajímavého. Jdi připraven. Nemaj. Má víra ve světlo je neohryš. Dokonavení komplety. Půjdeme. Jsem ho to. Zase práce. Jsem to super. Ano, pane. Stopí si sem a ti nezabiju, prosím ano, tě. Ano, pátče. Stejme jedno pěšek, až na něj pojedu. Až na něj ho pojedu. Jsi poslední spásu. Naše město je oléháno. Koukám, je to dobrý. Nejdej žádný katapult. Zase práce? Tak já teda jdu. To zbala, ty připraven! Cože? Dobrá. Ježišmarja, to mám dělám právě. No spíš mě, no. Není proč se klanět. Tak, skvělý co tu máme? Jistě. Samozřejmě. Skvělý plán. Jistě. Dolů 12 tisíc. Samozřejmě. Za čest a slávu. Takže tam pošleme jednoho sedláka. Zdokonalení kompletní. Hrozí to něco? Já jdu naproti. Jistě. Skvělý plán. Mě zajímá, kde jsou. Jistě. Podle vypadá na další vesnici. Samozřejmě. Kterou budu ničit. Ale za čest a slávu. Kudy přijdou? Jistě. Asi dolem. Samozřejmě. A tady, nevím, jestli není. Za čest a slávu. Další základna. Skvělý plán. Naše město je oléháno. Za čest a slávu. Rychleji, bratři. Když přijdeme o zboží, sedře z nás mistr kůži zaživa. Rychle zničí karavan. Samého otce krále. Není třeba se přišla spravedlnost. Samého otce krále. Takže jistě jsme spolu. Za čest a slávu. Medailon, zajímavé. Jistě, milí. Na to nepotřebujeme. Podstatíš můj věc. Skvělý. Tak. Není třeba se klet. Já až budu mít, tak si zkřísím jednotky. Spinu, fám, že to bude natrvalo. Tady mi jich zemřela docela dost. Co je potřeba? Udáš, tady má dva životy. Světlo mi dává si. Takže jsme zastavili invazi. Co to je? Tak já teda jdu. Není proč se klaně. Potřebujeme ještě trochu many. A koukám, že máme docela dost tady zlata, takže postavíme nějaký jednotky. Jsi poslední spásou.